jako. Čum, že tam lezu. A to jde ty, to jde, udělej. Ne, já tam dám hlavu jenom. Ne, celej. Půjdeš taky, dělej. Až tě hlavu. Anty, tak já jdu do vody. Jaká je voda? A vlastně, že tam nevlezeš celý. Ne. Nevlezeš rád? Ne. Sunej si koty a vlez tam celý. Ne, a sunej si i kalty. Ne, já tam dám jenom hlavu. Sunej tam taky vlez. Ne. Dělej. Dám tam jenom hlavu. Tak ukáž se, dělej. Hlavu. Pořádně, dělej. Tam mám taky tu hlavu. Čurák, kde není? To je teplo. Jak na koupališti, já se dříve hned. Antoš, jaká byla voda? Teplá. Polička? No to je jasný. Úplně nejvíc na pohodu. A kam jdeš zítra ve dvě hodiny? Za Áďou. Ne. Na fotbal. A kam na fotbal? Vikings TL, Lokomotiva, Česká Lípa. A pozvi tam všichni, doraž to všichni. Pojď, doraž tam, i ty! A řekni, já jsem Kamil! Já jsem Frér!